Všechny vás zdravím a vítám vás u mě v kuchyni. Pro rodinu si připravím houbový guláš s kuřecím masem. Mám 3/4 kila kuřecích prsou, která si nakrájím. 7 menších rajčat, která jsem si spařila a oloupala. 1 červenou papriku. 1 žlutou papriku, 2 střední cibule, které si taky nakrájím na kosky a na olej dám smažit. 0,5 kila hříbků nebo směs hub, to, co doma máte, nazbírané jako my z lesa. Z koření budu potřebovat pepř, gulášové koření, kmín a papriku mletou sladkou. Takže nejdřív si nakrájím cibuli a houby, které jsem si nazbírala, tak ty si nakrájím a umyji a dám dusit, aby se mi hezky vydusily a změkly jenom ve vlastní šťávě. Prsa, jak jsem říkala, si nakrájím. Papriku taktéž nakrájím, jak žlutou, tak i červenou. A rajčata taky. Takže si to připravím a sejdeme se tady. Cibule se smaží, všechno mám pokrájené. Rajčata, papriky, houby. Houby ty si, jak jsem říkala, dám dusit, ty jsou pokrájené, umyté, takže si je dám podusit, aby mi změkly. Zvlášť jenom v té šťávě, protože pustí určitě trochu vody, tak aby změkly. Nakrájela jsem si kuřecí prsa. Ke kuřecím prsům si dám 0,5 lžičky soli. Čtvrt lžičky pepře. Dvě vrchovaté lžičky gulášového koření. Jednu lžičku vrchovatou kmínu. Já mám drcený kmín, používám pouze drcený a nebo mletý. A sladkou červenou paprikou 1 vrchovatou lžičku. Až se mi dosmaží cibulka, dám si kuřecí nakrájená prsa na cibulku. Na osmaženou cibuli takhle hezky dohněda, aby byla, si dám maso kuřecí i s tím kořením. Tlumím si hezky oheň, aby se mi nepřipalovalo koření. Přiklopím a nechám 10 minut dusit. Tady se mi vaří vlastně ty brambory, teda brambory, já už kecám, ty houby, takže aby se mi hezky z toho vydusila ta voda, abych to mohla potom přidat do guláše. Po 10 minutách, když se mi maso takhle hezky zapáhlo, přidám si tam houby. Změklé, podušené.
Přidám si tam zeleninu. Přiklopím a nechám dusit do změknutí zeleniny masa. No a tady už mám závěrečnou porci houbového guláše s kuřecím masem. Je to poměrně rychle hotové, ničím jsem to nezahušťovala, protože veškerá zelenina, rajčata, paprika a houby mi omáčku zahustily dostatečně. Dochutila jsem jí ještě hovězím vývarem, který jsem si zakoupila v kelímku bez glutamátů a barviv, takže ten jsem tam přidala místo soli, ale kdo nechce, stačí jenom dosolit a bude mít guláš taky vynikající. Zvolila jsem k tomu knedlík, protože knedlík byl k tomu přáním, takže jsem udělala jeden knedlík, který mě vyšel na 15 korun. Jak dělám knedlíky, najdete v odkazu a dá se říct, že během hodiny jsem měla vařeno. Něco málo přes hodinku. Guláše mám dost, myslím si, že zbyde i na zítra a hodí se k tomu jak těstoviny, chleba, rýže, i z brambory by to šlo. Chuťově je výborný, takže ten, kdo má houby a neví co s houbami, může si udělat něco takového dobrého. A za houbový guláš s kuřecím jsem dala dohromady 129 korun. 3/4 kila kuřecích prsou 80 korun, 2 střední cibule 3 koruny, 1 červená a žlutá paprika 18 korun, 7 malých rajčat 13 korun a počítala jsem jeden ten knedlík 15 korun, takže jsem se dopočítala k částce 129 korun. Loučím se s vámi, k obědu, k večeři přeji dobrou chuť, přeji vám, abyste se měli hezky a hlavně, abyste se měli dobře. Ahoj!